Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Tak koukám, tak ta vlaková situace tady je opravdu stále docela katastrofická. A to nemluvím ani o zdejší situaci. A tady to tak nějak jako hezky pluje všechno. Jak hadí se to tady hemží. A tady je to takové taky předspané, takže ty vlaky budeme muset někdy vyřešit. Nebude to ale teď. Do toho se mi opravdu nechce. Co ovšem teď bude, je to, že nám se s novým milníkem odemkla možnost tady lodní dopravy. A máme tady lodní dopravu buď to jako pro lidi, anebo nákladní. Opravdu pro zboží. Takže my si tady zkusíme takhle postavit hezky nějaký přístav. Protože to jsem ještě nedělal. A to chci tady takhle postavit. Takže jednak si tady... On ten přístav vytvoří silnici, ne? Svoji vlastní. Jasně. Tak, tady máme ty. Tady máme ukázanou cestu, kudy má ty lodě plují. Až sem teda. Tady bychom... Teoreticky třeba, kdybychom chtěli udělat tady přístav někde. Tady bychom mohli udělat přístav. Tady bychom mohli udělat přístav, jako civilní, že jo, samozřejmě. Nebo tady, ale to bychom museli zbourat hřbitov, to by se asi lidem nelíbilo. Jako starosta vydám nařízení, přesuňte své babičky a dědečky, bude se stavět přístav. To asi ne, hele, to by asi neprošlo. Případně se může dát sem a tady z téhle části konečně vybudovat jakési centrum. No centrum, jakési rušnější, něco rušnějšího, než je to teď. Tady by to bylo všechno v pohodě, protože by to nezasahovalo do té... Protože to dělá poměrně dost hluku, tak by to tam nezasahovalo, tady by to bylo už naprd hodně, tam by to zasáhlo celou tu oblast, tady taky ne. Nevadí, hele, stejně jdeme teďka stavit tohle, takže tam tím se vůbec nebudeme zabývat. Tak, tohle bychom měli, teď si to teda ještě pauzneme, protože ono to určitě bude chtít nějakou vodu, elektřinu a takové ptákoviny, že jo, zbytečnosti šílený. Takže si to tady takhle postavíme. Tak, dáme to asi až sem a sem, takhle to hezky spojíme to i semhle, spojíme to i semhle a semhle, protože tady vybudujeme další takovou tu průmyslovou zónu, že? další pěstírny stromečků a zpracování dřeva takhle. Hele, ono to jde docela do kopce. To si nikdy nevšiml. No. Tak, hezky to tady zastavíme. Já teď nevím úplně, jestli to dělat nějak hodně nebo... Ale jo, necháme to takhle zatím. Takhle zatím to necháme. Protože... Protože a poněvadž... To bude zase chtít strašně moc lidí, že jo, nevzdělaných. No a to je problém. To jak si nemáme kde vzít ty nevzdělaný lidi. Takže uvidíme, jak to tady bude s těma našima vidlákama, kteří nic neumí, nic nevidí. Poslední dobou jsem si začal všímat, že máme docela i problém s penězma. Že dřív to bylo takový, že přes to poledne jsme samozřejmě, nebo přes poledne ne, ale dopoledne, což jsou lidi nejproduktivnější, jsme měli samozřejmě největší příjem těch peněz. Pak to postupně klesalo, až to šlo večer třeba do mínusu, ale furt tak nějak jako jsme vydělávali, že jo, furt jsme byli v plusu. Teďka mám takový pocit, docela už proděláváme, tak s tím bude taky asi potřeba něco udělat brzo. Tak, no a tady jsem si říkal, že bychom mohli teda konečně něco postavit. Tady bychom teda mohli začít taky to dodělávat, ale prve si... Tady uděláme takovouhle a říkal jsem si, že teda všechno zatím tady jsme měli takový, jo, takový hezky zaoblený cikcák. Jediný, co bylo tak nějak jako
rovnoměrný je tohle, ale i tady se takhle line ta silnice kolem toho pobřeží, taková zaoblená tady taky. Tak bychom to tady mohli udělat více. Více tak nějak jako takhle rovnoměrný. Uvidíme, necháme tady takhle dlouhou třídu s autobusovým pruhem. Dále asi ostatní pruhy už necháme být bez těch autobusových. Ono bude důležitý jenom, aby ten jeden hlavní, kudy bude jezdit samozřejmě nejvíc třeba autobusů, tak aby to měl, že jo. Tak. Uvidíme, ale ještě to možná posunu. Tam bude taky záležet co pak, že jo, v těch dalších fázích, protože my máme zatím odemknuto jenom takhle 6 těch políček. Ne, tady 6 políček máme odemknuto. A další milník se nám odemkne, to je za 34 tisíc obyvatel, to je nějakých 5,5 tisíce, ne? Tak to by jsme snad mohli jako nějak brzo dát třeba, možná. A další je pak 50 tisíc obyvatel, to se nám odemkne další, tady teda další, takže to je 7, 8. No a tady už se nám odemknou všechny políčka, no všechna políčka. A budeme moct konečně třeba dělat něco tak, jak bychom chtěli, to znamená, že bychom se třeba přesunuli tady po tu horu a začali tam dělat nějaké třeba rekreační středisko horské. I když chtěl by to najít nějaký asety nebo něco, které by byly jako z horských oblastí, jo? Něco se sněhem, něco s lyžováním a tak dále, to by bylo fakt pěkný. Tak, uděláme tady takovýhle hrůzy. Tady bude taková velká křižovatka. Tady taky. Tak, a ještě to pak protkneme dalšíma silnicema. Otázka je úplně kterýma. Možná bychom tam mohli dát... Co kdybychom tady dali takhle třeba jednosměrky? No, uvidíme takhle jako z tohohle, že by vedly jednosměrky. A bychom možná pak mohli nějak vykoumat ještě, jak by to úplně mohlo fungovat. Tak, tohle povedeme sem. Tohle povedeme sem. Tak. Tohle povedeme sem. A to takhle. Takže v podstatě dneska budeme mít takovou stavitelskou epizodu. Plánovačskou. A všechno tak nějak připravíme pro budoucí budování. A uvidíme, jak moc se nám to podaří. Protože já mám taky pocit, že i tímhle budováním, tímhle stavením té infrastruktury člověk vytváří jako tu živnou půdu pro obyvatele, že jo? Protože oni pak vidí, že máte místo ve svém městečku a budou se k vám chtít nastěhovat. Já myslím, že to tak je v tom cities, že prostě, že jakmile máte jako větší infrastrukturu, tak vám stoupá ta poptávka
poptávka po tom bydlení. Tak. Ale nechci úplně kecat. Nejsem si tím na 100% jistý. Takže... Dáme to takhle. Dáme to takhle. Tak, infrastruktura je zavedená. Teď samozřejmě bude strašně... Ještě pak uděláme tohle. Bude pak strašně záležet na tom, co všechno, jak a kde postavíme. Protože jsem si říkal... Školy. Základku máme sice tady. Tady nemáme nic teda. Takže teoreticky bychom tady mohli postavit základku, ale určitě ji postavíme tady. Určitě tady postavíme střední školu. A nejspíš tady postavíme i univerzitu. Tou univerzitou jsem si úplně si ještě nejsem tak jistý, protože přece jenom máme tady teda jednu a ta není úplně... Ta není úplně naplněná. Jak to tady vypadá s našima... Jo, službama, tak to je dobrý. To tady tak nějak zasahuje. Asi bude potřeba udělat jedna věc. A to... Tady máme odpad. Tady bude potřeba udělat odpad. Protože nejbližší odpad zpracování je tady. Což je docela masakr. Hele, co se tady děje? Strašně málo lidí tady jako je. Aha. To není dobrý. Jednu věc, kterou jsem teďka vyzkoušel, která mi přišla, že by mohla fungovat, je to, že postavíte bydlení přímo u toho průmyslu. Jo. Nevím, jestli to opravdu má nějaký extra vliv na to. Ale můžeme to zkusit. Uvidíme, co tenhle test ukáže. Co... Jestli to bude mít nějaký efekt. Tohle je taky brutus, ten kruháč tady. To je taky brutální. Co tady jezdí? Tady jezdí spousta lidí sem, pryč z města, semhle do tohohle města. Na dálnici skoro nikdo nejezdí. Většina lidí jezdí... Hele, tady se to nějak seklo. Tady se to seklo brutálně. What the hell? Jeď, ty vole, pustého. Pustého, chudáka. Ty bláho. Tady to bude chtít možná zase nějakej ten kruháč ve stylu tohodle, no. Ne, tohodle. Kde pak to máme? Něco ve stylu tohodle, si myslím. Co? Ono by to úplně nejlepší by bylo, ale to asi, já se do toho pouštět nebudu, protože to by byl hrozný paskvil, ale kdyby někdo to mohl udělat, to by bylo krásný, jako někdo, kdo dělá na tom Steam Workshopu ty asety. Jako jeden kruháč a nad tím druhý kruháč a byly by propojený a byly by z toho výjezdy. Takový dvouúrovňový kruháč. Ale ne, tady se na to koukat nebudeme, protože tady je to strašný. Podíváme se, jak přijíždí loď. To se mi líbí. Vždycky tak... Vyloží. Jeden. A to je všechno. Ovšem je zase dál. Teď z toho jedou ty nákladňáky. Ach jo. Teď jedou všude možně, že jo. Teď oni jedou, ale hlavně teda sem. Koukám. Všechny tyhle ty nákladňáky jedou tudy má. Uděláme to, co jsem plánoval kdysi v předaleké epizodě a co jsem zkoušel i v jednom tom testovacím videu. A já nevím, jestli to bude jako mít nějaký vliv.
Ale... uvidíme. To je úplně něco, co jsem takhle nechtěl teda. No záleží, jak si to ta hra přebere, že jo? Protože časově je to rychlejší to vzít přes tohle, než čekat na tom kruháči. Jestli ta hra jako natolik chytrá a přebere si to... Vypadá, že možná i jo. Hele, možná i jo. Tyžiš, tady chroch, tady ty prasata, to je hrozný. Tady teda je šílený ten ty přechody a ty nájezdy a tohle, ale tohle jako by mohlo celkem i uvolnit trošku to množství, které se tady hromadilo. Teď samozřejmě by bylo ideální nějak svést, protože jsem udělal tuhle oblast, která není jinak napojená než přes tohle. A přes tohle je napojená i tahle oblast. Což je docela masakr, že? Protože to jsou je velká část a je to všechno z toho kruháče vedení jednou silnicí. Což je docela blbý, co si budeme povídat. No, to jsou věci, které zatím teda se mi moc řešit nechce. Protože to je trošku náročnější asi, než jen tak jako tam něco zbourat a nebo postavit. Jo, jenže to jsem vůbec nechtěl, tyhle ty paneláky. Chyba. Domečky. Tak, postavíme tady domečky. Dobře, tady postavíme obchodní nepostavíme ani tak, protože oni ho moc nechtějí, no, to je to, oni moc nechtějí obchodní. Takže tady postavíme takhle asi jako normální. Nebo takhle, postavíme pár obchodních a budeme stavět kanceláře. Office zones. Teď otázka, jestli teda tady... to už zastavět, nebo jestli tady ještě něco, takhle, tady bude další nějaký sjezd, něco tady vymyslíme, tohle co se naváže přímo na to. A bude to moc krásně pokračovat i takhle dál, takže až tady to zakoupíme, tak tam to bude moc nějak pokračovat, takže to bude super. Jak tady budou sjíždět, takže odsaď pojedou, no tady se budou tvořit šílený kolony, teda to jsem... už se na to těším. Ale teďka bychom mohli... No, ta vnitřní část se rozhodně nějakým způsobem zásadním měnit asi nebude. Takže tady můžeme začít stavět... kanceláře. Tady bychom mohli nechat takhle průchod a tady by mohla být pak někdy cestička. Můžeme udělat rovnou tam cestičku. Můžeme tam udělat normálně betonovou cestu. Myslím, že bude vypadat líp než ty prašní cesty takhle. Tak. A tady jsem to nechal ještě taky. Tady myslím, že... tak. Výborně, tady to takhle můžeme nechat. Tady třeba se udělá přechod nebo něco. To už je jedno. Další kanceláře můžeme udělat takhle a takhle. Nevím, zatím to necháme, zatím uvidíme. Zatím uvidíme. Nemáme příliš těch zón, no, který... nemáme jako příliš velkou poptávku nějak extra. Tak, tady můžeme ještě takhle taky něco začít stavět, protože... aha. To je takové nějaké všelijaké, tak to ne. To ne. Tady bychom mohli postavit nějaký větší baráky, co? Tady je místa. Tak tady něco se postaví, tak. Taky paneláčky nějaký.
Co tady? Tady je to takové už všechno zastavené, přestavěné, plné, takový obrovský sídliště tady je. Tady už bych to asi moc nehrotil, jinak tam začne kolabovat ta doprava a já tam nemám moc extra možností, jak tam něco upgradeovat, vylepšovat, protože tam fakt málo místa. To se mi líbí, jak ty lidi tady chodí. To je super. Mraky lidí. Tak. Domečky se staví, všechno se postavilo, dobře, kanceláře se staví, obchody se postavily, poptávka teda strašně klesla zase. 300 lidí navíc, nebo 400 už skoro, oproti začátku. To je super. Tady se nám staví teda ty paneláky, to je taky dobrý. Tak, co tady? Tady se nám postavili teda, je tam 8 nevzdělaných, což jsou děti a teenager, a 6 vzdělaných, což jsou asi dospělí. Já jsem právě myslel, to byl test, když se vzdělaný, to byl test, který by měl tak nějak jako určit, zdali, když je postavíme u toho, že jo, u toho průmyslu, tady konkrétně u toho našeho dřevařského průmyslu, zdali oni prostě, jak si už nebudou mít to nutkání jít tamhle do města, tady někam, protože nejbližší škola je kde? Nejbližší škola je, mám základku, tady je nejbližší škola, nebo tady je nejbližší škola, jo. Nebo tady možná, těžko říct, co je pro ně nejbližší časově. A střední škola je pak tady teda. Tak jestli pro ně, jaksi je lepší, nebo jestli ta hra udělá to, že teda oni jsou takhle blízko toho zaměstnání, kde hledají spousta těch nevzdělaných, tak jestli je ta hra nechá nevzdělanými pro ten průmysl, co je tady. Evidentně asi teda nějak extra ne, což je škoda. Oni teda lehce tak nějak upgradujou, což je fajn. Necháme tady, asi to bude taková kolonie tady místních dřevorubců. Budu si rád představovat to, že oni tady bydlejí a no, bydlejí tady určitě, ale hlavně, že tady pracujou. Dobře, ale příště je to jasný, příště můžeme začít stavět tady. Ale teda kromě asi jedné věci, a to teda možná, no, protože uvidíme, jak tam budou jak bude poptávka, že? To je taky důležitý strašně. Můžeme naplánovat, že budeme stavět něco, ale ono nic, že jo. Takže to všechno asi uvidíme. Myslím, že tyjo, byla poptávka zase pojmenovat někoho Tarinem Greenem. Hele, Tarin, tak kde vezmeme Tarina Greena? Tak třeba tady v nový oblasti hezky se nastěhoval do nějakého nového baráku, kde najdeme Tarina Greena. Tady někdo chodí, to je značka, aha, ne, tady. Tak, Oliver Smith. Tarin Green je, byl Oliver Smith a Tarin Green pracuje v nemocnici a tady bydlí. To je docela pěkný, ne? Normálka, klasika. Třetí úroveň. Kolik je vůbec tady je hezky, po cestičce, tady to můžeme pak upravit, tady uděláme nějaké lavičky, světla a zase se pak pustíme v nějakých epizodách do takového toho drobného upravování. Kde pak mám ty lidi? Tady mám lidi. Já tady mám nějak strašně moc. Já už ani nevím, ale ono to nefunguje nějak už. Já už se na něj nepodívám normálně zřejmě, nebo já nevím. Tarin Green, tady by měl být, ne, někde. Tarin Green, tady je Tarin Green. 40 let mu je, hele. Můžu se na něj nějak podívat? Click here to remove. A já nechci remove. Počkej, on je Oliver Smith najednou zase. Jsme to zase přejmenovali zpátky. Co se... Hlavně nefunguje ten addon.
Tak na to se budu muset podívat příště. A pak byl teda ještě... Interwoven něco. Square. Asi. Opravdu se musím podívat na všechny ty věci. Já si to přečtu, když mi to napíšete, ale pak za ten týden, kdy to natáčím znova, už na to zapomenu a tak si na to vzpomenu ke konci videa. Jestli to je takhle, tak asi jo. Jestli ne, no tak to příště upravíme. Takže zase pište, to je blbý teďka dělat tuto reklamu, zase pište, jestli máte nějaký nápad něco pojmenovat. Třeba tady tu novou oblast, jo. Ta se bude muset taky nějak zazónovat. A tam se určitě blbě. A budeme tam muset ještě zavést vodu, elektřinu a všechno. Tady uvidíme, co všechno tady postavíme. Tady to zatím vypadá jak nějaký sad. No, zatím je to prázdný, brzo se to zabydlí. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines, kterému se zase trošku rozšiřujeme, ale 29 tam bylo skoro už. Jo, 29. A my budeme zase pokračovat někdy příště. Tak čau.